Dobrý den, moje jméno je Katka Hofmanová a zhruba 2 roky podnikám v oblasti vzdělávání. Jsem lektor měkkých dovedností, dělám leadership, time management, komunikaci, prezentaci, stress management a podobné věci. Dělám týmovou supervizi, dělám individuální i týmový coaching. Podnikám zhruba 2 roky, v tuhle chvíli jsem tedy OSVČ a je to přesně to, co jsem hledala. Hledala jsem k tomu dlouhou dobu odvahu, přemýšlela jsem o podnikání několik let, ale stále jsem měla nějaké důvody, proč ještě ne. Objektivní, samozřejmě objektivní důvody, proč ještě ne. Dobrá pracovní nabídka, nějaké osobní soukromé věci, jako narození prvního syna, dokončování školy a podobně. A vlastně až teď jsem se teď před těma 2 lety rozhodla podnikat. A projekt Empowering Woman je projekt, kterého očekávám, že mi pomůže s tím startem, který vlastně už jakoby dokončuji, ale stále ještě potřebuji nějakou podporu, nějaké rady a hlavně, protože podnikám sama, tak hledám trošičku tým, s kterým můžu sdílet ty věci, které potřebuji a kde se můžu poradit. Vize do roku 2016 není ještě úplně kompletní, ale každopádně mám v plánu ještě jeden krok v podnikání. Chtěla bych rozjet ještě jednu věc, kromě vzdělávání, a pak to vzdělávání a tu druhou část propojit. Takže v roce 2016 by se mělo odehrát přesně tohle.